čumíš co, more? A to ti říkám, že až ten videoklip pustíme do světa, budeš čumět a bude to super! Hey! A ty držíš dietu nebo co? No more, už jsem zhubnul 20 kg. Udělej mi twerk se tvojím panděrem. Bracha, ukaž, no pojď. Pojď, bracha, dej mu tam. Co čumíš ty?